Tak, sobota ráno a je nějak kolem 9. před 9. Před chvilkou jsme stali a já už teda na sobě cítím, že začínám být docela unavená, taková slabá. A dneska jedeme navíc do Barcelony, takže jsem zvědavá, to všechno zvládneme, ale myslím, že to bude vždycky v pohodě. Dáme kafíčko, dáme kokosový olej a zase se pojede. Já to musím otočit proti sobě. A teďka dneska výjimečně použijeme schody jezdící, protože jsme docela jako fakt unavení. Normálně chodíme pěšky, ale dneska teda ne. Takže jdeme na to. Kuka. Ty jsou dlouhé, že? Kuka, ty jsou dlouhé, to jsme mohli zvládnout docela. Jak by řekli Španělé Mira. Mira? Mira i bez Miry. My jsme v Barceloně, jsme v parku Stadela. A musím teda říct upřímně, že se cítím teďka daleko líp než ráno, protože jsem se nějak rozhýbala, dali jsme kávu a už se vůbec necítím tak unavená jak ráno. Cítím se úplně v pohodě super, jak kdybych normálně jedla. Takže uvidíme, jak na tom budeme zítra a jak na tom budeme vůbec večer. Čau. Ahoj, tak my jsme z Barcelony už zpátky a musím říct, že odpoledne se cítím už úplně fakt super. Ráno jsem byla teda hodně slabá, hodně. Fakt jsem si říkala, tyjo, nevím, jak to v té Barceloně dám, když tam máme chodit. Máme za sebou nějakých 8 km chůze, jenom na vodě, dvě kávy, jedenkrát kokosový olej, asi dvě malé lžičky, takové teď fakt ty pidi espressové a prostě fakt úplně v pohodě. Ráno to byla taková krize, fakt jsem se cítila zeslábla a teďka je to úplně v klidu. Takže jsem zvědavá, jak to bude zítra ráno, kdy nás čeká poslední den. A dneska jsme byli dokonce v restauraci s kamarádem v té Barceloně a musím říct, že i když kolem nás lidi jedli oběd nebo měli churros s čokoládou, tak to bylo úplně v pohodě. Užívali jsme si i tu vůni a nedělá nám to vůbec problém, že jsme měli hlad nebo že by to v nás vyvolávalo, tyjo, prostě potřebujeme si něco dát úplně v pohodě. Takže jsme to zvládli i takhle a tím jsme na sebe hrdí a těšíme se na zítřejší poslední den. Ahoj, je sobota večer a já můžu říct, že žijeme, jsme živí, neumřeli jsme. Mám za sebou téměř druhý den našeho půstu a teďka můžu říct, že večer se cítím fakt úplně super, všechno je v pohodě. Zhrnutí toho dnešního dne, tedy dne druhého, ráno jsme se cítili opravdu hodně slabí, takový úplně bez energie a měli jsme naplánovaný výlet do Barcelony, takže jsme měli strach, že to nezvládneme, ale po hodince jsme se rozhýbali a bylo to úplně v pohodě, takže jsme zvládli Barcelonu, už jsme dneska nějakých 11,8 km. Teď je večer, jsme doma a cítíme se úplně v pohodě. Žádný hlad, žádné problémy, žádné motání hlavy. Ráno mě trochu bolela hlava a to jsem vyřešila vodou ze sody, takže teďka je to úplně v pohodě. A my se těšíme na náš zítřejší poslední den. Zítra už teda budeme mít první jídlo a to večeři. Dneska jsme byli v Barceloně, to jak jsem vám říkala před chvíličkou, byli jsme s kamarády a dokonce jsme zavítali do restaurace, kde jsme si dali pouze kávu, kamarádi si dali španělské churros, což jsou takové jak z koblivého těsta, takové tyčinky, které se namáčí do horké čokolády. Všechno tam kolem nás nádherně vonilo, protože tam byla otevřená kuchyň, takže jsme cítili veškeré vůně jídla. A nedělalo to teda žádný problém, v pohodě jsme to zvládli a dneska jsme se o tom bavili s Patrikem a říkali jsme si, že jsme si uvědomili tady tímhle, tím, že ty 3 dny nejíme, tak že si toho prvního jídla a že si toho prvního jídla budeme daleko víc vážit a při tom jezení toho jídla, že asi si dáme kdyby víc záležet na tom jezení nebo že si to daleko víc vychutnáme. Než předtím pustem, kdy člověk má někdy fakt tendenci to jídlo do sebe zhltnout, naházet a fakt si ten tu chvilku neprožije, že tu chvilku si prostě s tím jídlem neužije, nedá si čas a prostě nevychutná se to těmi všemi doušky. Takže za mě první 2 dny úplně super, fakt můžu to vřele doporučit, prostě nebudete strádat, dá se to zvládnout, je teda lepší to poprvé zkusit v domácích podmínkách, kdy nemáte žádnou nějakou těžkou práci, složitou, protože jako velké výkony s tím asi neočekávejte, ale prostě není to ani o tom, že by se celý den leželi a byli bez energie, to vůbec ne. Třeba jste někomu mimi zvládli prostě výlet do Barcelony a úplně v klidu. Jo, takže
To byl druhý den a já se těším na ten třetí, který je zítra. A rozhodně se těším, ať mám to celé zhrnout všechny ty tři dny. A těším se taky na naši první večeři po půstu. Tak jo, mějte se, čau, a já se na vás těším zítra. Ahoj.